Zdravím z Fóra rodinné politiky z Plzně. Se mnou tu právě stojí pan profesor Martin Potůček, vysokoškolský pedagog Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a předseda odborné komise pro důchodovou reformu. Dobrý den, pane profesore. Dobrý večer. Ráda bych se vás zeptala na otázku, která spadá do vašeho oboru. Jaký si myslíte, že má vliv na, v případě manželství na výchovu dětí, v případě, že to manželství je uzavřeno, anebo v případě, že je to pouze partnerství? Jaký vliv to má podle vás na děti? No, žijeme v době, která je velmi rozvolněná, pokud jde o vztahy mezi lidmi. Neplatí to jenom pro partnerské vztahy, ale platí to obecně třeba si pro vztahy na pracovišti nebo pro to, čemu se říká vlastně individualizace životních stylů. Myslím si, že z hlediska nároků a potřeb dětí v rodině, to je trend, který, a to neřeknu žádnou novinu, děti ohrožuje. Děti skutečně potřebují zejména v prvních, ale nejenom v prvních letech života, lásku, péči a spoustu stimulů a podnětů, ke kterým, když se dostanou v pozdějším věku, tak už nějak příliš neovlivní pozitivně to, co pak budou moci v budoucnu uplatnit jako dospělí. A tady se mi zdá, že na jedné straně jsem docela proto, aby se to partnerství například i v českém právu rozšiřovalo třeba i na lidi stejného pohlaví, z hlediska výchovy dětí určitě ano, v tom jsem rozhodný a zapřísáhlý liberál, ale na druhou stranu si myslím, že nám hodně schází diskurs o manželství, poněvadž manželství, tak jak já ho vnímám, a nejsem věřící, je jakýmsi závazkem, který svým způsobem ten vztah může upevňovat a svým způsobem psychologicky i institucionálně vlastně brání rozpadu toho partnerského vztahu, ke kterému by jinak mohlo dojít. Neříkám, že je to lék na rozpad, určitě ne, ale ten vzájemný závazek, který vlastně manželství vytváří, má přece jenom schopnost držet ty dvě osoby, popřípadě i s jejich dětmi, pohromadě více, než když je to takový ten vztah na psí knížku, jak se říká. Děkuji vám za odpověď a ještě bych se vás ráda zeptala, jaký je váš názor na současnou podobu podpory rodin ze strany státu? Myslíte si, že jsou všechny možné nástroje využity v tomto ohledu? Ano, v tomhle jsem také poměrně jednoznačně toho názoru, který se snažím také uplatňovat i ve své pedagogické a akademické práci, že český stát velmi polevil v podpoře rodinám s dětmi, především rodinám s nezaopatřenými dětmi po roce 1989. My jsme měli před listopadem rodinnou politiku, do které tehdejší stát investoval asi 4,5% hrubého domácího produktu. Kdežto dnes je to jenom něco přes 2%, takže vlastně on velmi ubral na plynu z mnoha důvodů, včetně politických, včetně těch nároků přechodu na tržní hospodářství, a to se projevilo ve velkém deficitu nově narozených dětí, zejména po tom roce 94-95. A to je deficit, který se už bohužel nepodaří nějakým způsobem dohnat. Prostě ty generace, které ty děti mohly mít a s větší podporou státu by je měly, už je dnes mít pravděpodobně nebudou. A pokud jde o strukturu podpory rodinám, tak tady jsem přesvědčen o tom, že jsou tam disproporce, a kdyby se měla ta podpora zvyšovat, tak bych ji
především situoval do podpory institucionální, to znamená do podpory zařízení pro předškolní děti, samozřejmě i ty družiny a další zájmové aktivity ve školním věku dětí. A pokud jde o dávky, tak bych je na rozdíl od současného stavu, kdy mnohé z těch dávek jsou vázány na to, že rodiči ekonomicky aktivní koncipoval jako dávky rodičům bez rozdílu, jestli participují nebo neparticipují na trhu práce. A rozhodně bych se vrátil k tomu nástroji, který tehdejší premiér Václav Klaus s velkým despektem vlastně odvrhl v roce 95, a to jsou univerzální dětské přídavky. Mockrát vám děkuji za takovouto komplexní odpověď.